Thank you.
Je to tady. Ale jak už jsem zmínil čas, ano, neúprosně to odměřil. Jediná spravedlnost na světě, každý ty hodiny tíkají stejně. Dotíkali. Dotíkali dneska hodiny. Tady dáme si poslední písničku. Tak. Už jste slyšeli, já dotíkám. Neslyším. Přátelé, než se tak uskuteční, chtěl bych vám moc a moc poděkovat, protože jste byli skvělí! Díky moc! Ještě bych chtěl taky poděkovat lidem a lidičkám, který nejsou vidět, který tenhle koncert připravujou a nespějí, protože budou balit. A jedeme dál, jedeme do Pardubic, který jste v Pardubicích, musí to všechno zbalit. Všech 13 nebo kolik je kamionů, prostě kamionáci v té budově jezdí tak šílený. Prostě lidi od zvuku, kluci, tady vzadu Saša. Potom tady od světa Peťa, takže všichni rytěři, kteří to budou bourat, tohle to celé a pojedeme dál. Chlapi, díky moc, děkujeme. My jsme jenom taková špička ty pyramidy, ale bez nich by ten koncert nebyl. Takže díky moc. Přátelé, co na závěr? Žijte dlouho, žijte blaze, žijte v pohodě!
to jeden háček. On to konec ještě neví. Ale on ten háček zase není tak velký, protože ta písnička už bude jenom jedna. Pak už se opravdu rozloučíme. My z toho neumíme, my z toho hlavně nevydržíme po těch 35 letech. Ale pojďte si i přesto zaspívat s náma. Kdo ví, jestli. Go on.
Díky vám. Taky jste byli skvělí. Díky vám. Byli jste skvělí, díky moc. Díky. Díky vám. Díky moc.